klukama se o tom hodně bavíme a myslím si, že celá kabina se na to strašně moc těší, protože bude to trošku něco jiného než obyčejný zápas. Ty vzpomínky se pomalu vytrácejí, protože je to opravdu dlouho, ale při pohledu na nějaký starý šoty, teďko, co tady běží na té tabuli, nebo když se podívám na kartičku, tak samozřejmě ty vzpomínky tam problesknou. Je to obrovská tradice, vidím tady ty vyvěšené tabule, kdy byly, kdy se tady udělal mistr republiky a další ty dresy. Těch ikon tady toho klubu, takže obrovská tradice. Když se řekne Poli Kladno, tak pro mě to je obrovská tradice. Já se přiznám, když jsem začal s hokejem v těch 6 letech, tak tady nad tím jsem tolik neuvažoval. Prostě mě to lákalo k hokeji a proto jsem ho začal hrát. Vždycky, když jsem chodil do státu na hokej, od těch 6-7 let, tak tady hrával Venca Sýkora, centra, a táta mi vždycky říkával, ať na něho koukám, jak parádně bruslí, jak hraje s hlavou nahoře a to, takže to byl asi takový ten můj první vzor, do kterého mi i tak nějak natlačil táta. Já si myslím, že ne tak jako ten Venca Sýkora, to ne. Je rychlejší, je tvrdší, je tam mnohem víc osobních soubojů, než bývalo, takže to jsou takové tři věci, které si myslím, že se nejvíc v hokeji změnily. Asi to pro nás bude trošku něco jiného, když jsme v těch dresech ještě hrávali, takže pro nás to bude asi něco trošičku víc, než pro ty kluky, ale myslím si, že všichni se na to těší a až budeme mít na sobě tady ty krásné dresy. Já si myslím, že to je výborná věc, si prostě zapomínat na tu historii toho klubu, protože ta historie je tady bohatá a právě je to okořeněné tady těma nádhernýma dresama bez reklám. A pro mě třeba to je, si myslím, jeden z nejlepších, nejlepší, úplně nejhezčí dres za celou tu kariéru, kterým jsem hrál.